Hezky. Ale tato neprovokuj, nebo se nám strhá, tyjo. Pěkně, až druhý vymetem. Ano, borcí vole z Brna, ze štatlů. Ze zeleňáků. Tak, teď něco hezčího. Pěkně šárka. Slušný. Tak jsem se vyhnil. A do stejné díry, vole, jo. Tak a nastupuje kdo? Barokní Aněl. Kdyby si zase hodí 10, tak mě nasere, ale fakt. Maros, kurvi to. Ty vole, postavte! No. Teď se předveď. Dobrý diváci, přátelé. Jo.